Jedeme. Čau, já jsem Romeo, mám rád Oreo, pustím si rádio, zahraju si karty, jo. Ej. Já jsem Láďa, jsem tu novej a jsem tu oblíbený. Čau, já jsem Ladíček, můj kamarád Eriček. Já jsem Lucinka, vaše výjimka a ještě k tomu blondýnka. Kreslení mám nejraději, když si kreslím je mi hej. Čau, já jsem Maruška, taková hodná beruška. Čau, já jsem Marie, nejsem žádná kopie. Laura jsem já, matika se dá. 5x5, 25, 6x6, 36, 7x7, 49. Je. Ahoj, já jsem Marie, baví mě tahle melodie. Nestačí matiku, miluju informatiku. Datík mě baví, je to pravý, je. To je konec, znáš? Zdravíme vás! Čau, já jsem Milagros a mám vás všech dost. Čau, já jsem Adelka, taková vaše modelka. Čau, já jsem Michela, ráda dělám rap, protože mi to jde z pusy jako med. A tady stojí Stefanka a rozjede vám to. Čau, já jsem Stefy a z Jirky mě fakt trefí. Čau, já jsem Eriček, jsem malý trpačiček, dám si peniček a uvaru si ktaníček a koupím si můj vlastní deníček. Čau, já jsem Honza a jsem velký bonzák a teď tady přichází Armani. Čau, já jsem Armani, nemám rád banany, ale kopu rány do fotbalové brány. Ahoj, já jsem Jiříček, takový živý človíček. Ahoj, já jsem Adri a mám nejlepší hadry. Čau, já jsem Vladík, pohledný mladík, rád ukmizím a vařím a k tomu rád pařím. Čau, já jsem Zlatuška a k tomu krásná světluška a taky nejlepší reperka i rebelka, hej!
matematika je nejlepší. A informatika je taky nejlepší. Hej, paní učitelka, Marika učí přírodovědu, je to nejlepší chytrá učitelka na celém světě. 200 plus 200 rovná se 400, 400 plus 400 rovná se 800, 800 minus 400 je 400. Hej, paní Hodmávová je od první třídy až do 9. A je tady s náma navždycky. Paní učitelka Marika a paní učitelka Sedlaková jsou nejlepší učitelky na celém světě. Božena Němcová. Hej,